Dobrá, tak dobré odpoledne, dámy a pánové. Já moc děkuji organizátorům za zvolení tohoto tématu i za pozvání. Moje jméno je Anna Pasková a jsem ředitelkou odboru politiky životního prostředí a udržitelného rozvoje zde na Ministerstvu životního prostředí. A jsem ráda, že s vámi můžu dnes sdílet krátkou prezentaci, o čem státní politika životního prostředí České republiky 2030 a s výhledem do roku 2050 je. Úvodem začnu tím, že ten materiál zpracovaný půjde ke schválení vládě příští týden. Takže opravdu se zde scházíme nad prezentací již finálního dokumentu, který je postoupen ke schválení vládě. Co se týká harmonogramu prací, ten materiál vznikal relativně dlouho. Ty práce, zejména analytické, podkladové, jsme zahájili již na konci roku 2018. V roce 2019 probíhala právě ta samotná příprava podkladů, analytické části a tak dále. A v letošním roce jsme se věnovali návrhové části, finalizaci dokumentů a samozřejmě i připomínkovým a schvalovacím procedurám. Takže vlastně tento materiál vznikal 2 roky. Co se týká zapojení, snažili jsme se o co nejširší možnou participaci, která nám byla i v rámci toho minulého roku a vlastně letošního dovolena. Gro tvořili 3 pracovní skupiny, které vlastně se podílely na formulaci cílů, v tvorbě textů i připomínek. Ty byly 3. Dále nad tím byla koordinační skupina, které byly vlastně dílčí drafty předkládány pro informace, připomínky, případně nějaké zásadnější doplnění. Tam byly zástupci ministerstev, měst a krajů, akademické sféry, podnikatelů, neziskového sektoru a obou komor parlamentu České republiky. Nicméně tím, jak státní politika je velmi horizontální a průřezový materiál, snažili jsme se o to získat připomínky z co vlastně nejširší báze. A to je vlastně ta nejširší báze té pyramidy, a to jsou konzultační subjekty, jak jsme je označili. Mezi ně můžeme vyjmenovat například Radu vlády pro udržitelný rozvoj, všechny její výbory, adaptační platformu, platformu pro cirkulární ekonomiku či Ramsarský výbor, ale bylo jich tam opravdu mnohem, mnohem více, které jsme oslovovali s dílčími návrhy a žádali je o připomínky či reflexy. Dále jsme uspořádali 2 veřejné konzultace. Nejprve v březnu v roce 2019, kdy jsme formulovali obecné otázky k životnímu prostředí, respektive ke státní politice životního prostředí platné 2012 až 2020. A ptali jsme se zejména, zdali občanům a občankám zde něco chybí, jaké jsou palčivé problémy, které vnímají. A i vlastně tento vstup, těch přes 900 podnětů, které jsme nashromáždili, jsme vlastně si pak spárovali i s tím dalším, s tou další prací na materiálu. Minulý rok v létě, v červenci, jsme vlastně prefinální draft státní politiky životního prostředí poskytli na našich webových stránkách také do veřejné konzultace. Zde jsme získali mnohem méně odpovědí, nicméně propracovanějších a nejvíce vlastně se těch připomínek týkalo vody a nutnosti větší osvěty obyvatel k šetrnějšímu chování například. A když se vrátím ještě k té prvotní konzultaci, tak zde máme přehled, které vlastně která témata v té minulé státní politice 2012 a 2020 občanům chyběla. Tak zde máme vlastně důraz na odpadové hospodářství, ale i na přírodu a krajinu či jiné, kde se nám objevovalo právě apel na zařazení světla, světelného znečištění jako tématu i do státní politiky životního prostředí. Co se týká podkladových materiálů, tak samozřejmě státní politika životního prostředí jako ten nejvyšší vrcholový a průřezový materiál pro vytyčení
cesty pro ochranu životního prostředí České republice je kompatibilní i s těmi dalšími sektorovými strategiemi, respektive s evropskými strategiemi a mezinárodními úmluvami. Nicméně těmi podklady, na kterých jsme stavěli, jsme měli vyhodnocení indikátorů státní politiky životního prostředí, čímž myslíme tu sadu, která je platná pro ten materiál 2012-2020. Dále přehled mezinárodních závazků, závazků vyplývajících pro Českou republiku. Dále ve spolupráci s CENIA byla zpracována evaluace státní politiky životního prostředí, velmi extenzivní materiál, asi o 600 stránkách. A další materiály, které CENIA zpracovala, byly hodnocení vlastně bílých míst, také, co ve státní politice chybí. Stručné zpracování dlouhodobých scénářů, globálních megatrendů, těch, které se v budoucnosti dotknou vlastně plnění cílů státní politiky životního prostředí, ale i slabé signály a nastupující technologie, které můžou buď ohrozit, anebo naopak můžeme využít pro plnění cílů. Jinak struktura státní politiky životního prostředí, a tak abyste si dokázali představit pak, že jste materiál neviděli, v úvodním části máme shrnutí dosavadního stavu životního prostředí, externí vlivy, mezinárodní dimenzi. A ta hlavní část, návrhová část, obsahuje vizi do roku 2050, přehled cílů státní politiky životního prostředí a jednotlivé kapitoly dle tematických oblastí. V přílohách potom máme analytiku shrnutou. Důležité je, že je zde přehled indikátorů státní politiky životního prostředí, které jsou velmi důležité pro další monitoring, vývoje, plnění těch stanovených cílů. Vazba na ostatní strategie, protože, jak jsem již říkala, státní politika je ten nejvyšší prořezový materiál, který neobsahuje vlastně tu implementační část do velké podrobnosti, protože by to bylo velmi široký materiál a proto bude naplňován dílčími strategiemi či plány. A dále zde máme ještě shrnutí české evropské legislativy platné v době přijetí materiálu a mezinárodních úmluv. Tak, co se týká vize státní politiky životního prostředí, tak jak si ji představujeme v roce 2050, tak my chceme, aby Česká republika poskytovala svým občanům bezpečné, zdravé a odolné životní prostředí, které umožní kvalitní život i budoucím generacím. Společnost i hospodářství se přizpůsobily již změně klimatu a využíváme co nejméně neobnovitelných přírodních zdrojů, nebezpečných látek a naopak široce využíváme druhotné suroviny a bezemisní zdroje energie. Udržitelné využívání krajiny a biologická rozmanitost jsou vnímány jako jeden ze základů kvalitního života a přispívají tak ke zmírnění projevů změny klimatu. A samozřejmě jako Česká republika dodržujeme v roce 2050 mezinárodní dohody a svým působením přispíváme k celosvětové ochraně životního prostředí i udržitelného rozvoje. Takže takto zní vize státní politiky životního prostředí pro rok 2050. Co se týká samotného materiálu, tak ten je platný pro roky 2021 až 2030. A zde vidíte tři základní oblasti, tak jak jsme materiál strukturovali. První je životní prostředí a zdraví. Zde jsou témata, která se dotýkají lidského zdraví. Vidíme zde problematiku vody, znečištění ovzduší, rizikových látek, máme zde hluk a světelné znečištění. Jsou zde také mimořádné události a specificky zde máme urbání prostředí, urbanizované prostředí sídla. Druhou velkou a velmi důležitou oblast tvoří oblast číslo 2, přechod ke klimatické neutralitě a oběhovému hospodářství. A poslední oblast, neméně důležitá, je příroda a krajina. Ekologicky funkční krajina a také zachování biodiverzity a přírodních a krajinných hodnot. Tak to jsou vlastně navrženy tedy ty tři tematické oblasti. Další oblastí, která je vlastně béžově, doufám, že ji také dobře vidíte, jsou průřezové nástroje. Je to paleta nástrojů, která se nám nabízí a kterou bychom měli a mohli využít. Ať už to jsou nástroje přímé regulace, ekonomické nástroje,
nebo také environmentální vzdělávání a další možnosti dobrovolných nástrojů. Takže to je vlastně ta paleta, kterou bychom v nižších dokumentech a vlastně těch nižších úkonech navazujících měli využívat pro plnění cílů. Tak, když se podíváme trošku specificky na ty jednotlivé oblasti, oblast životní prostředí a zdraví, zde máme oblast pro vodu, kde ten cíl zní, že dostupnost vody je zajištěna a její jakost se zlepšuje. Zde potom máme různé aktivity a typová opatření pro to, aby se zlepšovala jak jakost povrchových vod, tak ale i podzemních vod. Specificky je zde vypíchnuta důležitost zásobování obyvatelstva pitnou vodou s vyhovující jakostí a aby se i přes zvyšující se tlaky změny klimatu tato situace zlepšovala. Dále zde máme čištění odpadních vod a velmi důležité také cíl, který směřuje na zvýšení efektivity využívání vodních zdrojů, včetně její recyklace. Když se koukneme na oblast kvalitu ovzduší, kterou samozřejmě chceme nadále zlepšovat, tak zde máme ty podoblasti rozlišené na emise, jejichž vnos se snižuje. Emisní limity dodržujeme v roce 2030 a dále zde máme také důležitý element, a to je přeshraniční přenos znečišťujících látek, který doufáme bude se také snižovat a v rámci mezinárodních projektů a jednání bude k tomuto cíli také dále přihlíženo. Co se týká expozice obyvatel a životního prostředí nebezpečným chemickým látkám, zde máme explicitně adresovány emise a úniky nebezpečných chemických látek do všech složek životního prostředí se snižují a také kontaminovaná území, včetně starých ekologických zátěží, jsou evidovány a účinně sanovány. Dále zde máme hlukovou a světelnou zátěž, ty se v roce 2030 postupně snižují. Další oblast, která se zabývá adaptací a reziliencí na extremitu počasí. Zde máme, že negativní dopady mimořádných událostí a krizových situací budou minimalizovány, tudíž připravenost, rezilience a adaptace na extremitu počasí se bude zvyšovat. A dále zde také máme adresovány mimořádné události a krizové situace antropogenního původu, které také chceme minimalizovat. Poslední oblastí ze životního prostředí a zdraví jsou sídla, adaptovaná sídla, která nám umožní kvalitní a bezpečný život. Zde máme jak adaptace na změnu klimatu, pak zde máme důležitý koncepční rozvoj sídel a přednostní využívání brownfieldu, či již využitého území. Dále zde máme důraz na zavedení systému hospodaření s vodou, včetně vody srážkové, a také apel na kvalitní zelenou infrastrukturu, která přispívá ke zlepšení mikroklimatu v sídlech. Když se koukneme na tu druhou oblast nízkouhlíkové oběhové hospodářství, zde vize pro rok 2050 je, že maximálně přispíváme ke klimatické neutralitě Evropské unie a oběhové hospodářství podporuje udržitelný rozvoj a konkurenceschopnost České republiky. Dvě tematické oblasti, jedna se týká emisí skleníkových plynů. Zde máme, samozřejmě nikoho nepřekvapí, že budeme sledovat cíl, aby emise skleníkových plynů klesaly, a to na základě evropských dohod a cílů, které budou dány pro Českou republiku. Samozřejmě důraz je nutné klást i na energetickou účinnost a zvýšení využívání obnovitelných zdrojů energie. Další oblast oběhové hospodářství. Zde máme specifický cíl, který se týká snižování materiálové náročnosti ekonomiky. Zde se jedná zejména o nahrazení primárních surovin za druhotné suroviny v rámci výroby. Druhá specifická oblast, specifický cíl se zabývá maximálním předcházením vzniku odpadu, protože nejlepší odpad je ten, který nevznikne. A také poslední cíl je dodržovat hierarchie způsobu nakládání s odpady.
Když se koukneme na poslední oblast domů přírodu a krajinu, zde ji máme rozdělenou na ekologickou stabilitu krajiny, kterou obnovíme, chceme obnovit a chceme hospodařit v krajině dlouhodobě udržitelně, tak, aby jsme samozřejmě reagovali na postupující změnu klimatu. Specifické cíle pro tuto oblast zde máme vytyčené jako zvyšování retence vody v krajině, to je alfa a omega, velmi důležitý specifický cíl, snížit degradaci půd, včetně zrychlené eroze a plošného úbytku zemědělské půdy a posílit mimoprodukční funkce a ekosystémové služby krajiny, zejména co se týká zemědělského obhospodařovaných ploch, rybníků a lesů. Oblast, která se týká biologické rozmanitosti, zde máme zacíleno na zlepšení stavu přírodních stanovišť a ochranu druhů, která má být a bude zajištěna. Dále zde máme specifický cíl pro nejcennější části přírody a krajiny, jimž samozřejmě v roce 2030 chceme také zajistit ochranu a péči. Dále se zabýváme invazními nepůvodními druhy, které omezíme jejich vliv. A poslední specifický cíl se týká ochrany volně žijících živočichů v lidské péči. Tak, my jsme v rámci zpracování materiálu přistoupili ještě k prioritizaci, protože samozřejmě jako průřezový materiál jsme se snažili podchytit veškeré důležité aspekty, problematiky, všechny složky životního prostředí, protože dokument jako takový by měl a musí zahrnovat vlastně veškerou tu výseč politiky životního prostředí. Nicméně i mezi tím jsou cíle, které jsou vysoce důležité a některé jsou důležité. Na tomto slajdu vidíte vlastně červeně ty cíle, které v rámci prioritizace nám vyšly s číslem jedna jako s nejvyšší prioritou. Týká se to cílů, které se týkají využívání vody, retence vody v krajině, dále vlastně snižování vnosu znečišťujících látek do ovzduší, pokles emisí skleníkových plynů, energetické účinnosti, zvýšení energetické účinnosti a také předcházení vzniku odpadu a nakládání s nimi. Ta prioritizace byla udělána na základě metrice, respektive matice, kde jsme si dali vedle sebe mezinárodní závazky, dosavadní stav a trend v této oblasti. Také jsme se snažili zohlednit budoucí zhoršující se, pravděpodobně vnější tlaky a synergii s ostatními cíly. Tudíž říkáme, že státní politika a veškeré cíle jsou důležité, ale tyto, co zde vidíte červeně a jejich plnění, jsou velmi, velmi, velmi důležité. A žlutě potom jsou cíle, které vyšly s vysokou důležitostí a zeleně poté ty, co jsou důležité, například hluková zátěž, světelné znečištění a ochrana žijících, volně žijících živočichů v lidské péči například. Tak, co se týká samotného materiálu, jak jsem říkala v úvodu, doufáme, že příští týden vláda tento materiál projedná a současně schválí. Materiál prošel připomínkovým řízením, já předkládám bez rozporu, tudíž věřím, že příští týden bude opravdu ten materiál schválen. Materiál v příloze obsahuje indikátory. Zde pouze je vybraný výseč několika indikátorů, které vlastně monitorují jednotlivé cíle, ať už to je tedy emise skleníkových plynů nebo druhová skladba lesí pro oblast příroda a krajina. A vždy jsme se snažili vyčíslit počáteční hodnotu indikátorů, pakliže to bylo možné. Někde máme data k roku 2019, někde k roku 2018, záleží na tom, kdy jsou dostupná data. A kde to bylo možné, dali jsme i cílovou hodnotu indikátorů a věřím, že dnes o tom ještě budeme diskutovat. Zároveň samozřejmě reflektujeme tu měnící se krajinu v rámci evropské politiky, zelené dohody, kde vlastně dochází a spíše bude dále docházet k
k specifikace a navyšování cílů pro Českou republiku, anebo například až budou jednotlivé předložené návrhy, co se týká například strategie z farmy na vybrdličku nebo biodiverzní strategie evropské, tak zde předpokládáme, že další cílové hodnoty, tam, kde v tuto chvíli máme IFSCO, například u rozlohy Zemědělského půdního fondu, který je využíván mimoprodukčně, tak zde předpokládáme, že až bude jasné, jak ten cíl bude vyjednán na evropské úrovni, takže ho průběžně budeme přebírat dále a budeme ho reflektovat v rámci hodnocení plnění či neplnění námi stanovených cílů. Co plánujeme po schválení materiálu? Plánujeme ustanovit platformu pro monitoring plnění státní politiky životního prostředí. Chceme, aby tato platforma byla složena nejen ze zástupců ministerských, ale i tak, jak byla vlastně koordinační skupina koncipována, aby zde byl neziskový sektor, akademický sektor, zástupci podnikatelské sféry, měst, obcí, ale i obou komor parlamentu. A tato platforma by se měla scházet každý rok. A to v návaznosti na publikaci zprávy o životním prostředí České republiky, tak, abychom mohli diskutovat, kam jdeme, kam se ubírá vývoj jednotlivých indikátorů a kam se ubírá vlastně vývoj plnění typových opatření, které jsou ve státní politice naznačeny a vlastně máte vždy tam výčet jednotlivých typových opatření. Dále plánujeme střednědobé vyhodnocení plnění v polovině platnosti, to je v roce 2025. A následně v roce 2026, pakliže to bude nutné nebo vhodné, aktualizovat státní politiku, tak jak jsme to vlastně udělali i v roce 2016, a případně dopracovat ty oblasti, které budou potřebovat to dopracování. V té minulé státní politice jsme tak učinili pro vlastně adaptaci na změnu klimatu, kdy jsme předávali celou oblast bezpečné prostředí a stejně tak jsme připraveni v rámci střednědobého vyhodnocení průběžně dopracovat a aktualizovat i státní politiku. No a po roce 2030 samozřejmě nahradí tento materiál další nová státní politika životního prostředí. Tak zde je pouze výčet ještě implementujících strategií. V rámci samotného materiálu je dostupná velmi široká matice jednotlivých specifických cílů a jednotlivých strategických materiálů, kde vlastně máme natrasováno, které jednotlivé dílčí koncepce nám do té mozaiky přispívají a přispívají tak k plnění cílů. Tak já vám v tuto chvíli děkuji za pozornost a těším se na vaše dotazy.